zvuk tramvají a lidé na zastávkách. Tak to vypadalo ve čtvrtek ráno na Vltavské. Po více než týdnu se sem částečně vrátila tramvajová doprava. No tak samozřejmě jsem šťastný a doufám, že to bude na dlouho, to je jasný. Jezdila jsem jinýma tramvajema, což vlastně ono jich jezdilo víc, teďka jak to tam zatáčeli doleva. Ale vlastně ten průchod tady na metro, že se to muselo obcházet tamhle přes ten parčík, tak to spíš bylo takový, jako že člověk musel ještě obcházet. To musel až na Holešovice, no, ale už je to dobrý teď takhle. Od půl páté hodiny ranní došlo ke zprovoznění úseku Štrosmajerovo náměstí Vltavská dělnická. Linky číslo 1, 12 a 25 se vrátily do své původní trasy a zrušil se i provoz autobusové linky číslo 296. Mimo provoz do odvolání zůstává i nadále v obou směrech úsek Těšnov-Vltavská. Most v Bubenské ulici, pod nímž jezdí tramvaje u stanice metra Vltavská, byl zavřený kvůli těmto prasklinám. Odborníci z nich usoudili, že se technický stav mostu zhoršil. Technická správa komunikací tak raději celý úsek uzavřela a nechala most podepřít. Tak nyní je tady provedeno havarijní zajištění, což je ve stavění 4 podpěrných věží, které jsou v poli číslo 4 a v poli číslo 2. Auta zatím na most v Bubenské ulici nesmějí, a to do té doby, než se celý most preventivně podepře. Dohodli jsme se s dopravním podnikem, že bychom samotné podepření realizovali zhruba v průběhu měsíce ledna. Most poblíž metra Vltavská je podle odborníků v havarijním stavu. Jaký bude jeho osud poté, co ho technická správa komunikací podepře, ale zatím není jasné. Natalie Forsterová, Televize Praha.